kolem. Šeduli dopředu kluci, šeduli dopředu, tak to nepojede na kapoti do odboru, i tak to nejde. Nevíde autodromu, vole, tak tady mi úplně nejde, vole. Tady úplně na mrt, na fezlí, vole. Oh. A když se nedá kde... To ne... Takže oni mají rychlejší auta než já. Au, zále, ty pičo, jedu. Oni jedou úplně rychle, kurva. Thank you.